A rychle na druhou stranu. Kodítek. A je to gól! Tak jako bych to neříkal, Petr Kodítek čekal na svou první branku za muže v extralize a přišla právě teď. Plzeňští znovu vyrovnávají, tentokrát na 2-2. Čas 10:33. Petr Kodítek si otevírá účet v seniorské extralize. Kodítkovi už tam padl do střely jeden z brněnských a ta střela ještě navíc byla tečovaná. Mám pocit, že před brankou stál Jan Štencl, od jehož rukavice kotouč zapadl za záda Karla Vejmelky.